Dámy a pánové, fanoušci odkazů a referencí, vítám vás u dalšího dílu Pixarovského hledání easter eggů. Dneska dojde konečně na trojku Toy Story, kterou mám osobně z celé Toy Story série úplně nejradši. Film dorazil do kin v roce 2010 a pro Pixaráky šlo o první počin, který dosáhl alespoň ve své době celičké trilogie. A pro mě osobně jde vlastně tak jeho hezkou připomínku. Neboť před přibližně půl rokem jsem společně s prvním Toy Story rozjel tuhle sérii a roztočil Pixar kolos, který nás všechny tak ohromně baví. Jen připomenu, že pro pochopení všech narážek a odkazů je potřeba znát i ty předešlé. Takže komu to náhodou uniklo, doporučuji zkouknout předešlých 10 videí. A samo sebou opět platí, že reference jsou z velké části již nalezeny. Takže nejde o mou geniální mysl, nýbrž o geniální mysl všech lidí na internetu. A poslední věc, pokud se vám tyhle videa líbí, nezapomeňte hodit palčák nahoru, sdílet mezi kamarády a hlavně frknout odběr, ať vám neuteče nic novýho. Jo a dole pod videem v připnutém komentu máte rozpis budoucích Pixar videí. Konec řečí a pojďme na to. No, začneme tím, čím se nám otevře i samotný film. Velkou vlakovou loupeží. Jak se mi vidíte, všichni v gengu One Eye Barta mají pásku přes oko. Dokonce na něj odkazuje i SPZ-ka. Ale tušili jste, že se jednooký Bart objevil už před 15 lety? No vážně. Nemluvě o tom, že spousta hlášek přímo referuje na Toy Story 1. A když jsme ho nakousli, číslovka 95 jasně a zřetelně odkazuje na rok, kdy první díl Hraček dorazil. A spolu s tím si můžeme odškrtnout i referenci na Bleska McQueena. Jináč, věděli jste, že titulní vlak v úvodní scéně byl vymodelován podle úplně prvního vláčku, který se objevil v Disneylandu? Jmenuje se Lily Bell a je to skutku legenda. By the way, prasátko využívá stejného teleportu jako ve Star Treku. A to já cením. Nedávno jsem vám odhalil příběh Jima Carreyho, takže narážka na Slinkyho musí padnout. Rexův Rick snad nemusím vysvětlovat. Wilhelm Scream! Ten totiž Pixar poprvé použil v jedničce. Takže by mohl být i tady, nemyslíte? Stačí se jen trochu zaposlouchat a je tam. No a tady se Pixar neskutečně vyřádil. Andyho pokoj totiž ukrývá neskutečnou porci odkazů. Vlajčka PU odkazuje na Pixar University, kterou Pixaráci opravdu mají a zaučují nové animátory. A nebo taky možná, ale fakticky jen možná, jde o popichnutí k Pixar Univerzu, a.k.a. pixarovskému propojenému světu. Režisér třetích Toy Story Lee Unkrich zamlada chodil do Charging Falls High School, kde fandil školnímu týmu Tigrů, který si do Andyho pokoje propašoval ve formě samolepky. A víte vy co? Dovolte mi teď přeskočit trošku do popředí. Víte, co mají tyhle dva hlasy společného? New toys. Jde o hlas, teda možná spíš zvuk, který vydával již zmíněný režisér. Jak už i v předchozích videích několikrát padlo, Pixarovské studio sídlí v Emeryville v Kalifornii, takže tahle reference příliš nepřekvapí. A možná tu zase máme číslovku 95, i když může jít klidně o 05. Což by zase ale samozřejmě mohlo odkazovat na původní rok vydání prvních aut, které se však posunuly na rok 2006 kvůli disneyovskému harmonogramu. Jináč tenhle obrys dost možná odkazuje na podmorský totem z Hledá se Nemo. Pokud pixarovské easter eggy na mém kanále máte v malíčku, tak netřeba připomínat, že animátoři rádi ukrývají ve filmech odkazy na již vyšlé či teprve chystané snímky. Co přišlo po Toy Story 3 do kin? Druhé auta. No a na ty láká Andyho plakát, kde vidíme jednoho z nových hrdinů zmíněného pokračování. No a na dveřích máme i samolepku s logem prvních příšerek SRO. Zhledá se Nemo tu pak máme zašitýho želváka tryskáče. A dokonce i samotného Nema.
Jo, a tohle Bobra poznáte, pokud si pamatujete easter eggy z Toy Story 2. Teda musím říct, že Andy je všeobecně dost velký milovník Pixarovek. Páš tu dokonce má i letadlo z úžasňákových. A víte, na co jsem zapomněl? Život Brouka. Ten tu taky nesmí chybět. Na plakátech totiž máme známého komára. Ještě toho nemáte dost? No tak fajn, co třeba auta? Jinak, můžete mi někdo vysvětlit, jak je možný, že se Darla z Nema stala natolik populární, že si zasloužila v dívčí magazínu svoji vlastní fotku na obálce? Nějaký nápady? A teď k něčemu, co mi udělalo ohromující radost. Jestli vám totiž darebák Sid chyběl ve dvojce Toy Story, tak vězte, že se ve trojce dočkal comebacku. A dopadlo to s ním vlastně ještě docela dobře. Je popelářem, nosí x let stejný triko, roste mu bratka a je nadabován stejným dabérem jako za mlada, Erikem von Detem. Docela pecka, nemyslíte? Aby toho nebylo málo, opět se nám tu dostala narážka na slavný snímek Osvícení, které se dočkalo odkazu nejen v Toy Story, ale ku příkladu i v Hledá se Nemo. Což určitě moc dobře víte, páč máte starší videa nakoukaný, že jo? Tak či tak, mrkejte na tohle. RM, zkratka pro Room. A číslo 237. To je ono číslo pokoje, kde se všechno v hotelu Overlook pořádně pokakalo. A já za tuhle referenci tleskám. V tomhle záběru máme několik dětských malůvek. Pixar potvrdil, že jde o obrazce, které nakreslili děti většiny animátorů, kteří se na snímku podíleli. Co víc, tady máme zcela očividnou narážku na slavný Pixar balónek z kraťasu Luxo Junior. A rovnou si ho můžeme odškrtnout i v plnohodnotné podobě. Krása. No dobře, fajn, ještě ho tu máme jednou, a to na konci filmu. Spokojení? No a opět, po vzhůru do oblak, se vracíme ke slavnému letadýlku. To se společně s dalšími modely začíná objevovat skoro v každé nové Pixarovce. Uvidíme, jak dlouho jim to vydrží. Fůra nových hraček. Co pak to tady máme? No jasně, očividnou referenci na Bleska McQueena v podobě hračky. Pixar si ten merch prostě umí pohlídat. A postavu z aut po druhé. No a tady se ukrývá učitel z Hledá se Nemo. Netajím se tím, že z Pixarovek mám extrémní slabost pro dneska již zmíněný Život Brouka. Takže skutečnost, že se jméno princezny Aty objevuje i v Toy Story 3, mi dělá fakticky upřímnou radost. Takže prosím, kdy bude ta dvojka, fakt bych si ji strašně moc dal. To, že animátoři z Pixaru rádi navrací modely ze svých kraťasů, to už taky další dobu víte. I tak je ale kupa menších hraček z animáku Tintoy super pomrknutí. Zas a znovu Blesk a číslovka 95. Tentokrát na tričku rošťáka, teda nebo rošťačky, někdo to rozstřelte za mě. U Kena v domku si můžeme všimnout téhle super čepky. Říkáte si, no fajn, ale co s ní? No tak si představte, že jde o stejnou čepku, kterou z hlavy málo kdy sundával scénárista Michael Ernst, který dělal na trojce Toy Story. Bonnie spolu se svým baťůškem zas odkazuje na krátkometrážní animák, který Pixar stvořil v době, kdy se ještě nemenoval Pixar. Jde o snímek Adventures of André and Wally B. Vopičák je odkazem na Toy Monkey, slavnou hračku, která patří do hororové sbírky manželů Warrenových, jak v reálu, tak ve filmovém univerzu Conjuring, Zajetí démonů. Jinak fakt, že Pixaráci kámoši s japonskou legendou Hayao Miyazakim, který stál za filmy jako Cesta do fantazie, Princezna Mononoke či Můj kamarád Totoro, není žádným tajemstvím. A zřejmě na základě svého přátelství a jakési pocty se rozhodli jeho postavu, Totora, využít v podobě plyšáka. A je fakticky roztomilej. Mimochodem další Pixar pocta Steve Jobsovi a Apple. Máme tu iMac. Tenhle automat je na easter eggy jako stvořený. No mrkejte, najdeme tu Incredibles, a.k.a. úžasňákovi. A tohle je taky moc fajn. Máme tu příjmení režiséra a zároveň i babičku ze snímku Ratatouille. Ale to pořád není všechno, pojďme dovnitř automatu. Baterky Revolting, které jsou pojmenované po firmě z aut. No a ještě jedna baterka, kterou sami tušíte, páč se mi už dříve propálil. BNL, organizace z Wallyho a dalších snímků Pixar světa. Napadlo vás, podle jaké verze Kena byl titulní Ken navržen? Tak já vám to prozradím. Jde o verzi Animal Lovin' z roku 1988. Tenhle latinoamerický taneček byl stvořen na základě tanečního vystoupení Tonyho Dovolanyho a Sheryl Berg, jenž vystupovali v pořadu Dancing with Stars. Říká se, že tenhle poloslavný odhoz kadeří je inspirován Charlieho andílky, ale teda moc se mi tomu nechce věřit, takže to přeskočím. Rejža si v téhle scéně schoval svůj oblíbený školní boxík na jídlo, Six Million Dollar Man Lunchbox. Jo, a tady je údajně slavná čínská krabička, která se pravidelně objevuje v Pixar animacích.
ale opět si říkám, že to tam úplně nevidím. Spousta z vás mi taky bude určitě psát o tomhle kole, odkazu na Ratatouille. Ale už po třetí po sobě vám musím říct, že si tím nejsem fakticky moc jistý, takže to asi nechám na vás. Na druhou stranu, tady je Nemo. Tak jo, nastala ona osudná chvíle. Máme v tomhle filmu slavné Pizza Planet auto? No udělám vám radost, máme. A je vlastně dost snadné k nalezení. I když možná to potvrzuje teorii, že Pizza Planet auto je ve skutečnosti záporák. Jo, a aby se neřeklo, A113 tu samozřejmě taky je. Stejně jako hlas Johna Ratzenberga. Jen zcela logicky jde o stejné odkazy, jako se objevují v předešlých dvou dílech Toy Story. Takže jsem kolem toho nechtěl dělat nějaký velký halo. Mimochodem, trojka Toy Story končí záběrem do oblak. Jednička pak začíná přímo v oblacích, tedy alespoň z tapety. Což je moc pěkné pomrknutí. Na závěr se vraťme do Andyho pokoje a k odkazu, který je tak trochu jedinou kaňkou, kterou Pixar ve své historii kdy zaznamenal. Tahle nálepka totiž odkazuje na snímek Newt, který měl Pixar uvést v roce 2012. Šlo o animák s Gekkonem v hlavní roli, který byl jediný svého druhu, dokud nenašel samičku. Film však Pixar do kin nikdy neuvedl a byl oficiálně zrušen. Možná se časem dostanu k tomu, co k tomu Pixar vedlo a proč jde o jediný film, který takhle dopadl. A jelikož vás mám rád, povím vám, že byste určitě měli mrknout na závěrečné titulky. Tak a jsme na konci. Je to tak, dámy a pánové, zase to uteklo rychleji, než člověk řekne. Každopádně, pokud se video líbilo, nezapomeňte napálit palec nahoru. Do komentářů se rozepište, jaký odkaz vás nejvíc překvapil, dostal do kolen, či o čem jste neměli sebemenší tušení. A samozřejmě, pokud máte další tipy, tak se nebojte ozvat. Čím víc odkazů, tím víc hypu. Budu moc vděčný, pokud video pošlete někam dál, ať už kamarádům, či rodině. Ještě jednou připomenu odběr a pokud máte chuť na další videa, určitě se na tomhle kanále porozhlédněte. Třeba vám tu něco padne do oka. Zároveň obrovské díky mým patronům, kteří jsou hlavním důvodem, proč tyhle videa vycházejí tak často. Máte můj největší vděk. Díky všem za vaši podporu a uvidíme se u příštího videa, kdy dojde na řadu dvojka aut. Do té doby se mějte krásně.